Hezky jsem se roztočil. Co je? Proč se tak točím? Dobré, už jsem si, že nemám kolo nebo něco, ale to bylo jenom takové strašení. Tak. A kolik jich zbývá? 5 už jenom, jo? Už jenom 5. Pojď! Sup! Zničil jsem ho, nebo jsem ho nezničil, toho, co tam tak skakal? Tak, kde jste hoši? Tady seš. Tak pojď. Nádherná práce. Tak a ty se zničíš sám, ne? Nezničil, ten se tam zničil sám. Ten se taky zničil sám. Jo, jo, jo. To bylo hned po, to je pohodička. Tak, ano, 1140, fajn. Počkej, a já schválně něco zkusím. Ono by se dali takhle farmit prachy, ne? Když bych to zopakoval. Já to jenom tak pro prdel zkusím, jo? Když to re-end. Jo, mám ten... Počkej, mám to správné auto? Mám to správné auto. Tak schválně si dostanu znova takhle prachy. A když tak takhle můžu opakovat závody a farmit peníze. Pokud mi to bude dávat stejný počet. Tak se ukážte. A jedem. Tak jdem na to. Tak jdem na to. Super. Tak ten taky dostal. Tak, teď jsi dostal pořádnou. Ty jsi taky dostal pořádnou. Ty vole. Hoši, bacha na mě. Bacha na mě, hoši. Já tady potřebuju zvítězit, jo? Hele, hele, hele. Tak, super. To bylo rychlejší, než jsem čekal. Hnedka první dva zařezy. Tak pojď. Tak, hezky. Tak, to má být. Pojď, kamoš. Aha, už mám kritikál, výborně. Už mám kritika, tak si budem muset počkat. Hele, tady kamoš je trošku celkem dost rozbitý, tak mu pomůžeme, ne? Hej. Kamoš. Kam jedeš? Tak, super. 3 jsou zničení. Tak. Ježišmarja, teď jsem se zničil sám. No dobře, nevadí. OK. Jo, dostali jsme zase peníze. Tak to je super. Aha. Takže když to budeme opakovat, tak to budeme si takhle můžeme vydělávat prachy. Ano, jasně, víme, víme. Tak jo, co dál teda? Tohle, na tohle nemáme auta. Na tohle nemáme auto, co? Hmm. Jedině to... Počkej, to je co? To je normální... Dobré, no tak jedině na to podvodník. Jo no, snížit prostě ty, snížit... Obtížnost, no, když budeme jezdit s těma slabýma autama. Počkej, difficulty nováček, OK. Tak se ukáž. Ale tak diví, jak nějak ty peníze na ty... Nějak ty peníze na ty nové auta musím vydělat, no. Tak, 3 kola, jo, dobré. Jo, to je za 100 postupující, že? Tak to je v pohodě. Tak fajn. Jedeme hezky oválně, krásná práce. Tak je to fajn, hele, no. Norander. No. Tak jo, Norandere. Fajn. Tak, tady to takhle. Pomůžeme si ruční brzdou trošku. Hej. Tak pojď. Ty mě tady budeš jako chtít předjíždět, jo? To jsme si nedomluvili, Norandére. To jsme si, Norandére, nedomluvili. Tak. A padej. A padej. Sice jsem trošičku poškozen, ale to vůbec nevadí. Jupí, jsem první, ale jako myšleno s tím opakováním, jo tak? Tak to víš, no, to říkám, nějak si na ty lepší auta peníze vydělat musím, ne? Ach jo, tak jo. Okay, startuju jako první, semifinále, top 12. Tak. Hej. A co Norander? Kolikat je Norander? Ani nevím, kolikat je skončil, když jsem ho roztočil těsně před cílem vlastně, že? Chudák skončil někde úplně... Kde je ten Norander? Vůbec nevidím. On se asi ani nekvalifikoval, ne? Asi ne, no. Asi se ani nekvalifikoval. Když v klidu hraješ to for fun, no však jo? Já vím, že jo. Veškeré hry hraju for fun. Akorát přiznám se Kovisku, už ztrácím jakoby teď momentálně na to chuť to hrát. Bo celkově, víš, jako už přemýšlím, že bych to zabalil. Ten stream a zahrál si jen tak třeba pro sebe Snowrunnera. Mám celkem, mě to chytlo minule, jak jsem to hrál, tak bych si to chtěl ještě dneska zahrát. A nebo jestli chcete, tak ještě dáme třeba, nevím, 2-3 závody, jakoby 2-3 eventy. To kolo tady. Hej, co se tady děje, hoši? Co se tady děje? Nějaké demolition derby? A pak bychom si mohli dát Snowrunnera. To bylo, tak ho dej na streamu. Nebo tak ho dej na streamu. Jo, klidně, jako jestli vám to nevadí, tak klidně můžem, není problém. A jestli ho někdo má, tak si ho může zahrát se mnou. A může mi pomoct v různých misích a tak. Jo, a zkoušel jsem ho na volantu, zkoušel jsem nějak prostě ten volant tam nastavit a to prostě, nevím, dělají mi tam problémy pedály. Nevím, prostě nejde mi to nastavit tak, jak bych chtěl a celkem mě to mrzí. Bo by to bylo nejlepší, kdyby to šlo na volantu. Tak jo, hele, kolik vás tu je? Seš tady sám, Kovisku, nebo je tady aspoň ještě Megalodon? Megalodon se naposled zeptal, jestli mám nějaké téma, jak jsem mu na to odpověděl, že při závodění se moc témat řešit nedá, tak pak už radši ani nenapsal. Zatím, nebo seš tady sám, poslední, jak se to říká, poslední Mohikan. Kovis, jediný, poslední přeživší. To jsem trošku posral, ale... To nevadí. 6 kol, tak to je v pohodě, 6 kol. 6 kol je v pohodě. Nebo teda ještě 3, ale... Dobré. Je tady. Ty vole, závody na ovalu nejsou moc dobré, no, tak jako nevím v čem, o čem je, no, podle toho asi jak dobře si nadjet. No tady ty, ale třeba ty závody NASCAR, jak jezdí ten oval v třeba těch 500 kol, nebo kolik se jezdí furt dokola, to mě třeba vůbec nebaví, také závody, to není ono, jsou to. Tady tihle tu jsou, ale no, Eko jak psal ten usnul na streamu, hej kamo. Zavazíte hoši, první projíždí. Jsou tu, ale nepíšou, hoši. Jest tak chrapu, jak Eko. Jak říkal, že předtím usnul na streamu. No. To pak to jede za mnou. Tady se přede mnou nějak točí, jak... Točí se tu jak káča, na kolo točí. Tak a cíl. Tudun. Super. První, ano, děkuji. 3000 jsem si viděl, a už máme 12 000. Už máme 12 000. Tak to je fajn, to si asi tady tenhle závod ještě zopakuju, kor. Tak, super. No a stejně vlastně, teď potřebuji ten Eurotrash. Ale na to potřebuju nové auto. A na tohle taky potřebuju nové auto. Na to potřebuju killera B, ale nového killera B. To znamená... Killer B, kde máme killera B? Proč ho tu nemám? Dobré. Panther, Skirtle, Roaster, Varga, Starot, Hotel, Hammer, Boomer, Dominator, Armator, Hammer. Ale potřebuju kterou? Tady, to je co? To je Amerika. Za 20. To je taky Amerika. To je Amerika. Amerika. Evropa. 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 Japonsko Bčkové už máme, takže... Ale na to, abych mohl to, tak tady potřebuju... Počkej, co? Tohle mám. Tohle taky mám. A evropské Bčko potřebuju. Evropské Bčko. A tady potřebuju killera B, ale S toho lepšího. A nebo prostě to dáme... Nebo to prostě dáme na easy a uvidíme. Dáme to na easy a uvidíme, co to zrobí. Jestli toho typka zvládnu nebo ne. Tak. 6 kol. Dobré, no, tak uvidíme. Poslední pokus. Co zde řešíte, pánové? No tebe. Co to bylo? Proč to nezařadilo? No vás řešíme, jako proč tu nejste, nepíšete, jestli spíte, nebo co děláte u toho streamu. A jestli budeme pokračovat ve streamování, protože mám chuť si zahrát, Snowrunnera, tak řeším, jestli si ho zahraju mimo stream nebo na streamu, víš? Ale jestli tady budete a budete chtít se na to dívat, tak to klidně zahraju na streamu. Takže to zde řešíme. Pane dáčie. Jsem byl na půdě pro věci. No jo, no. V 1 ráno, jo, jsi byl na půdě, nebál ses tam, že tě tam přepadne nějaké individuum na streamu. Jo, já vím, Komisku, ty jsi říkal, že na streamu, já jsem jenom mluvil na pana Dáčie, bo ten tu nebyl, tak ho uvádím do obrazu. Jo, nováček fakt pomohl. Obtížnost nováček fakt pomohl. Okej. To je třeba teďka dobrý trénink na Forzu, co? Tady tahle hra. Tak, von. Dobře, takže příští stream Kovisku bude Wreckfest, no teda. Akorát nevím, co je dneska. Dneska je pondělí, zítra určitě nebudu streamovat, ve středu možná. Ale středa nebo čtvrtek, já uvidím, jak na tom budu s únavou po té noční, už jak týden jsem byl v robotě a hlavně teďka jsem celkem dost jako streamoval, tak si potřebuji i odpočinout tady od toho. Na jednu stranu, že bych dal třeba 2 dny pauzičku. Víc potřebuju právě, zase mi dochází mi záznamy, co dávat na YouTube jako vyrendrované, tak potřebuju zase stíhat rendovat, tak ano, nebyl jsem přichystaný. A na co si nebyl přichystaný, prosím ti, prosím pěkně? Tak, on je tady. Na asfalt. Tak to vždycky zabere, jak se to postaví na zadní. Tak. Wow. Tak přijde, jsem v půlce. Hej, a odvíjí se jako vys prachy od obtížnosti, jako třeba čím větší obtížnost, tím víc peněz, třeba aspoň? Je to tak nějak, nebo to je jedno, jaká je tam obtížnost? Ano, co ano? Záleží to, jo? Podle toho, jaká obtížnost, tak tolik peněz. Dobré, no, tak až potom budu mít lepší auta, tak pak ty závody budu jezdit ještě jednou, ale na větší obtížnost. Dobře, chápu, Kovis, chápu. Tak, já musím vypadat směšně, co? Jak se soustředím na to, na ten závod. Budu dělat přístřešek, takže materiál, zatím kovové tyče a plachtu. Jo tak, a proto jsi musel jít ještě dneska, jo? Proto si musel jít ještě dneska, jo? To nepočkalo do rána. Tak, poslední kolo. Poslední kolo. Wow. Jedem. Fajn, tak, prudky. Šup, hej, dobře, tak tady. Opatrně. Hlavně ne před cílem, hlavně ne před cílem. Aby mě předjel, to by mě naštvalo. Tak, super, jsem první, jasně. Akorát nevím, o kolik metrů jsem ho... Nic, žádné kredity mi to nedalo, no tak... To nedalo nic. Tak to... Hele, potřebuju Eurotrash. Hele, já jsem získal tohle auto. Paráda. Tak tím bych to mohl zkusit. Co? Já v 6 jde do firmy pro zámkovku a nevím, jestli bych si na to vzpomněl. Aha, já jdu do firmy pro zámkovku. Tak zkusíme teda tohle. Zkusíme tady tenhle. Dáme si to na amatéra. A uvidíme, no. A pak po tady tohle stom, po tomhle stom půjdeme na ten. Půjdeme na Snowrunnera. Tak, difficult, amateur, expert, aha. To jsou 3 obtížnosti, tak si to dáme na střední a jdem na to. Tak jdem hoši a dívky, pokud tu nějaké jste. Tak, s dovolením, tak pěkně. Hej, kamo, ale mě pita nebudeš dávat, rozumíš? Mně pita dávat nebudeš. Ale tak jako to neumí jezdit po hlíně. No dobře, kašlu na to, stejně. To bude bez tak něco kvalifikační, ne? Se probojovat bez tak z nějakých míst. Wow. Ten typek tam... Tak to bylo co teďka? Z nějakého rivala tady máme. Hop. Super, akorát nevím, no tady ty rivaly, já na to teď asi kašlu, tady se s někým demolí. To bourat, když korvám ještě. Tak. Uhni, kamo, nevidím. S dovolením, moši, projíždím. Hajzle. Teď je dvě. Tak, fajn. Musím se dostat. Super, tak jsem trošku asi v háji. Ne, strom ne. Ani vy ne. Trošku mimo trať, ale nevadí. Nějak jsem to projel driftem, ani nevím jak, tyjo. Hop. Bacha na toho borca tam, kterého se málem srazil. Ale v pohodě. Vyšlo to. Tak, jež, tady se zase někdo vysekal. Jedem. Tak, krásná práce. Rázem jsme se dostali na třetí místo. A hele, už jsme druzí? Jo, jsme druzí, ale ne asi na dlouho. No a ne na dlouho třetí. Jedem. Poslední kolo. Tak, fajn. Aspoň na třetí by to chtělo skončit, co? Aspoň třetí, nebo druhý, no. Když se mi ho podaří nějak vyvést z míry do stromu. Jej. První? Jak to? Se tam někde vysekal? Asi jo, no na to, že jsem se propadl, že jsem byl jakoby... Jsem se několikrát vysekal, byl jsem na propadu, tak jako... Tak jako pohoda. Já jsem se dostal na první místo a mám celkem náskok 10 vteřin. To je pěkné. To se aspoň žiju tak pohodě tady. No jasně. Tak jedem. Jo, těch 10 vteřin náskok je dobrý bonus. Tak a tady už cílová rovinka. Jeď. Jeď! Tak sejmem ho, ne? V cílu. Prásk. Tak, minuta 10, 700, výborně. Hele, 204 mají nejvíc, jo, 204 je nejvíc. OK, dostal jsem nějaký výfuk, 8000 zkušeností, to je pěkné. OK, jdeme dál. Jdeme dál. Ještě nás čekají 4 závody, nebo 5, kolik tam bylo, 6, nebo 5 závodů celkem, ani nevím už. Tak, 3 kola, spinou, musím roztočit 3 nepřátelé. Proč startuju z 13. místa, když jsem minulé kolo byl první, co? Nebo to se řeší nejrychlejší kola, jakoby? Tak tohle se mi nelíbí. Dobrá. Tak jo, vypadalo to, že se dostanu nějak dopředu, ale moc to nevyšlo, tak tady pacha... Vracečka, jo? Tak, super. Nevidím přes tebe, kamo. To jsi schválně takhle odříznul, to jsi hodný. To seš moc hodný. Tak, s dovolením, chlapé, projíždím. Děkuji. Díky, že jsi mě pustil před sebe. Tak, fajn. Já ne, občas příjemné jet jenom na asfaltu. Jo, třeba na nějakém takovém okruhu bych se chtěl fakt projet jako reálně. Na nějakém asfaltovém okruhu prostě v nějakém s takhle závodním fajném autíčku. Klidně i takové, jakoby něco podobného, takové ty právě demolition káry. Wow. To se mi moc nepovedlo. Tak, jedem. Sice asi nevím, jestli bych úplně takhle boural, no, ano, něco jiného je řídit auto v reálu a něco jiného na kompu, když tady nemáš nad tím autem, necítíš, co dělá, jak dělá a tak, že jo. Sice ten force feedback je jako celkem dost reálný, jako co se týče toho volantu. No, super. No jo, no, hele, 37,60, no, ty vole, o 10 vteřin pozadu jsem byl, 1400 kreditů, jo, ok, nějaké drobné jsem taky dostal, a kolik, ještě 4 závody, no, to je 6 závodů celkem, 6 závodů, já, tak jdem. Pojďte hoši, ať to stojí za to. Dobré, jedem. 6000, 7000, 8000 otáček a jedem. S dovolením projíždím. Tak, teď projíždí Tomasino, nevidíte, uhněte. Nezavazet, prosím. Ale jo, tyhle tratě už známe, tady už jsem... Na ní už jsem někdy závodil. Tak, hezké, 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 dobře, já. To bylo hezké celkem. Akorát přes tu kapotu moc nevidím. A tady musíme jet, tam by to bylo špatně. Tak. Driftík. Tak. Ty jsi tu zatáčku projel jinak, kamo. Plně jináčí pán. No jo, s Mini Cooperem, ty vole, Mini Coopera mít, ty vole, to by bylo úplně super. Bo to Mini, ono je lehučké, výkonné, super. Ale jako chtělo by to na silnici, prosím pěkně. Na trať by to chtělo, ne na silnici, ale na trať jsem chtěl říct. Ach jo, super. Jasně, takhle mě úplně vysekat mimo trať. To jste velice hodní, kolegové moji, protivníci, závodníci. Takhle mě vysekat z tratě ven. Tak, hop, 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 hop. Look, mom, I can fly. Haha, jsem dostal achievement. Dívej, mami, umím lítat. To je strašně super, jak je ten sloupek tady bouchlý. Tak. Jedem, hop, hop, bacha, bacha. Kolikátý jsem? 8. Akorát vidím celkem na prd přes ten sloupek. Tak. O, bacha! No, to ani nedojedu bez tak tady tenhle závod. Tak, tady už někdo vyhrál. Tu mám takovou ztrátu, jo? To mám takovou ztrátu. Celkem jo, no. Tak, jsem v cíli. OK, 7. jsem dojel, tyjo, kolik jsem měl? Půl minuty skoro. Další 1400, dobře, tak se mi líbí, to se mi líbí, takové penízky. 17 000, za chvíli si budeme moct koupit auto, No jo, ale pak ještě nějaké prachy na to, abych si vydělal na vytunění, že? Tak jedem. A jedem. A jedem. Zavolením projíždím. Tak, hezky, opatrně. GTA Gamer 2177, tam má někdo přes dívku. Tak jsem ho zrovna předjel. Tak jsem tam teda porazil nějakou, nevím co jsem to tam porazil, ale... Byl nějaký vodojem nebo něco, nebo aspoň to tak vypadalo. Tak, hej. Kolik 3 kola, no, tak to nevím, jestli. Hej. Hop, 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 hop. 9. místo, no. Uvidíme, uvidíte, kamarádi. Teď projíždím já, tady bude prudká doprava, tak super. Ten se tady rozsekal, ano, vy rozsekejte se tu mezi sebou. Jo, dobré, tak. Hop, hop. Ano, díky. Zase jste mě tady to trošku rozhodili, ale to nevadí. Super. Jo, tady to je. To je to místo, co jsem rozházel. Co jsem zbořil. Tak, hop, hop, hop. Jeď. Tak, super, super, super. Hop. Tak jsme to nedojeli, no dobře, no. Tak to restartujeme tenhle závod. O sanitku, gratuluji, sebe místo, děkuji, děkuji. Tak uvidíme do jakého ne zase to, do toho hlavně nenapadat. Jako děláte si srandu. Děláte si srandu, takhle mě prostě roztočit. Jo, rozbořte to. Rozbořte to, jasně, to je nejlepší. Pomlaďte se tu mezi sebou, to bude fajn a pak... Já si tady potom projedu sám, takhle lehce. Teda jestli to půjde vůbec, no. Hej ty, Mini Cooper. To je hezké, že tady seš, ale... Mohl bys mi uhnout a pustit mě před sebe. Jo, díky. A teď ještě další ostatní hoši, byste to taky mi mohli uvolnit, aspoň cestu. A takhle mě pustit před sebe. No, tak ještě 9 aut a bude to fajn. Tu pneumatiku potřebuju pryč. Bo já nevidím. Tak. Jedem. Pořád 9. místo. Tak. Nepřetáčej se. No jasně. Dobře no. Tak to dojedeme poslední, to nevadí. Však o co jde? O nic. Chtělo by to tuning těch aut, no ale... Potřebujeme šetřit s penězma. Abych si mohl koupit konečně nějaké to evropské B-class. Abych mohl tam udělat tu ten jeden event, ale to až příště. Hej, jako fakt. Ach jo. Tohle se mi nelíbí, jak oni mi to tady znepříjemňujou. Tak jo, tak to nebyl vodojem, to byl ten držák na cedule. To, co jsem minule zhodil a to, co zhodili i tady ti moji protivníci. No, tak jako úplně nechci to je 14. Ani 11. Ani 12. Jak chci dojet minimálně. No. A budu rád, když dojedu aspoň do 10. místa. Tak jako... To který byl? Který do mě tak ťuknul? Já si tady jedu krásný driftík a on mě tady prostě roztočí. No, krásná práce. No, super. Ach jo, no. Tak jsme dojeli 13. Ach jo, to se mi nelíbí. Dobré, 600. Až budeme mít silnější auto, tak si to pak zopakujeme a vyděláme lepší prachy. Akorát těch 600 jenom, aspoň litr jsem mohl dostat, no jo, ale špatné umístění. Nevím, to prostě nešlo rychle, já už jde vidět, že už mě to nebaví, už mi to nejde. Už mi to nejde. Jak se mi vždycky přestane dařit, tak je na čase to si dát do toho pauzu zase. Majatek. Tak jo. Když jinak nedáte, hoši, když mě chcete takhle hezky vyhodit ze silnice, tak proč by ne? No jo, tak já tady s takým malým prgítkem, že? A oni tady mají také velké těžké krávy, to je jasné, že to je pak. Tak. Díky. Díky, třetí místo se mi líbí. Tak. Tohle místo už se mi nelíbí, 8. No. Hej. Tak děláš si srandu, kamo. Hej, tak... Hej, já ti dám. Tak, už mám stejný critical damage, no, tak pojď. Takže stejně tohle nedojedem, protože mě tady borec trošku rozmlátil, no. Tak zkusíme to aspoň dojet, no. To asi nedojedem, no. A je po mně, prásk. Ne, ještě žiju. To ani nezatáčí už. Tak, přidej, hop. Tak. A plesk, a je po mně. Dobré, tak jo, jedem znova. Vyprášíš jim kožich? No jasně, určitě. Plechový kožich jim vypráším. Tak, sjekte dolů a mě nechte být, prosím, pěkně, jo? Hej, kamo, ty s tím broukem, tahni. Tak. Tak, super. Brouka jsme zlikvidovali, ale přišli jsme tak o vedení. Ale byl to boj. Hlavně, že není ani on první. Tak. Zlikvidovali jsme dalšího. Tak, budeme se jim takhle za to mstít. Za to, co mi tady všechno provádí. Jasně. Dobře, tak jo. Tak jo. Vy si tady se mnou prostě zacházíte. No, tady také malinké autíčko. Vidíte, jak já vypadám? Vidíte, jak já vypadám? To je strašná odbočka tady tohle, ta vracečka. No tak, vysekejte se tam, krásně, krásně. To je paráda. Tak, jedem rychleji. Tak. Pravotočivá... Ne. Já to vzdávám. Já to vzdávám, stejně už jsem skoro kantár. No, ten dom je najebe ze zadu. Kašlu na to, jasně, 500, ok, dobré. Fajn. Ale už to končím. Už toho mám dost. Tak, fajn. Takže si to tu změníme na... Snowrunner. Tak, fajn. Tak jo, to by bylo. Takže odpojíme volant. Tak, rozmotáme si tady tu kabeláž od toho volantu. OK. Tak. Jo, hele, na chvíli vyvětrám. Spustím Snowrunnera a jdem na to. Tak co, bando, kolik vás tu je? Jste tady jenom zase... vy dva, Kovis a Megalodon. to hned zjistím. To hned zjistím. Nemůže se to aktualizovat, prosím pěkně, tí diváci? Protože jakoby nevěřím tomu, že tady je 9 diváků. A jestli jo, tak sakra, proč nekomentujete? Ne, už se to upravilo. Prý 4, trochu nás tu je. No já vím. Já to vidím. Tak jo. Stiskni Enter, no tak ho tisknu. OK. Tak jo, tak jdeme pokračovat. A řidiči, kteří pracují pro menší firmy, najedou za život téměř 5 milionů kilometrů. Není co komentovat, aha, to je fajn. Tak já už to vypnu ten stream teda, když už vás to nebaví. Jednoduché. Tak fajn. Já si taky aspoň odpočinu od toho mluvení i mrvére. Jo, tak fajn. Ne, dobrý. Ale dovez na farmu, jo, tady mám rozdělaný úkol, že mám dovést ty dřevěné prkna, fajn. Takže... A ty dřevěná prkna odvezu tady z pily, myslím, ne? Protože kde to je? Jo, tady. Jasně, takže na pilu musím jít zpátky tudma. Jo. Tady a pak tady, tak. Fajn. A já jsem kde? Já jsem na farmě. OK. Tak jedem. Hele, nezapadl jsem tady, doufám, že ne? Ne, dobrý, už jedem. Už jedem. Jinak, trošku jsem to hrál, jo, máme 31, mám 31 800 už tady na farmeno, takže až budeme lepší úrovně, tak můžeme konečně tunit víc ty naše auta a tím pádem nakupovat nové auta, mrkneme se na nějaké nové auta, jaké tu jsou, jakoby, co bychom mohli koupit, po případě, no vylepšovat moc nemůžeme, bo máme malou úroveň. Takže já teď vlastně musím akorát jenom dojet, počkej. Je to... čumím, kam nemám. Jako já jsem fakt zůstal tady viset, na svých jídlech. Ach jo. Tak jo, tak se musíme Počkej, tady ho nechci. Moment. Naviják, uvolnit naviják a naviják chci ho přichytit sem. Tak pojď. A pojď. Tak pojď, musíme se odsud dostat. Musíme se odsud dostat, super. Krásná práce, ještě že ten naviják máme. Tak zase zpátky vypneme 4×4, bo to teď nepotřebujeme, nebo 6×, pardon, 6×6. A můžeme jet. Tak, na tu pilu tam pak budu muset, jo, musím až nahoru a pak hnedka doprava na tu polňačku. Super, super. Hop, proč se to kouslo? Dobrý, už to jede. Dobře, tak zapneme v pohon všech kol a budeme se tady brodit tady těma cestama hroznýma. A ku podivu tady tenhle trak jsem si celkem oblíbil, to je ten druhý, vlastně já jsem si na něho koupil tady tu nadstavbu, protože hlavně tenhle trak má náhod na všechny kola, což na tom druhém nemám, počkej, pila je myslím tady, že? Či co tu je ukazatel? Gas, ne, tak ještě dál. Vlastně ne, až za mostem, až tady za mostem musím. Až za mostem doprava. Super megalodo, ne? Tak to má být, takhle mají dělat klipy, to je správné. Fakt jsem tady zůstal vyset, jo. Tak, hop. Au. Dobrý, ale to nevadí, hele, mám Jo, 61 litrů benzínu, tak si tady asi, počkej, neměl jsem odbočit už? Ne, až tady. Až tady musím odbočit. Tak. A jedem. A jedem. Tak, zatím nebudeme zapínat naho na všechny kola. Když to zatím jede, dokud to jede, tak ho zapínat nebudem. Až se zastavíme někde, tak to bude problém. Ale zatím jako panáček hraje už jako starý mazák. A co, chceš se přidat? Chceš se přidat? To víš, no, už jsem se rozjel, mám tady pár úkolů jsem splnil, peníze začínám vydělávat, tak pomohl si mi to se rozjet, tak a hlavně se s souhrou pořádně seznámit. Tak o to je to lepší teďka. Tak jestli nemáš co dělat, tak se klidně můžeš přidat. Čumím na tebe z postele na TV, vole. Takhle, ty už pomalu chrápeš. Tak to potom jo, to už to pak chápu, kamo. Tak, ježíš, to skáče, to skáče. Super. Tak, jsme zde. Ježíš, co zase chceš? Hej, Cody, já tě zabiju. Já tě fakt zabiju. Tak kolik potřebuje? Dvakrát prkna. Fajn. Hned jsem tu, Cody potřebuje otevřít dveře. Kam zase chci žít, co? Tak jsem zvědav, u tebe za chvíli usnu, psíčkova, u tebe za chvíli usnu, no tak to je mi úplně jasné, že proč asi ani jinak, z jiného důvodu se asi na to nekoukáš, ne, abys u toho usnul, ne, to máš před spaním. Ty ale celkem se těším na sprchu, začínáme, upřímně začínají se mi trošku potit kulky, tak se těším do sprchy, no. Tak, samozřejmě, že po streamu se půjdu sprchovat a pak uvidíme, jestli ještě budu hrát, nebo... Teda záleží, kolik bude hodin, že až ukončím stream. Tak, pěkné. Akorát asi neslyšíte skoro vůbec hru, co? Tak počkej. Zvuk. Tak to dám aspoň na 70%. Co teď? Je to lepší? Mělo by, ne? Zvláštní. Co, slyšíte dobře zvuky? Tyhle, to je paráda tady s tímhle kamionkem. Tak jo, je, už neusnu. Tak to jo, to je fajn. To mám radost. V kolik stáváš zítra, nebo respektive dneska? Dobré, tak jo. Ale předtím to nebylo slyšet, že? Nebo aspoň to bylo hodně potichu slyšet. Tak, tady doleva. Výborně, jedem. Kolik máme? 41 litrů. A pohodě. Stíhnem dojet. Úplně na cajk to stíhnem. Já v 6. Čekám, kdy to převrátíš. A vstaneš, až vstaneš, jo? Ne, převrátím, kamo. Ale ještě se mi to nestalo za tu chvíli, co to hraju. Ty stáváš v 6, jo? Tak to nemá cenu ani chodit spát, ne? A jako, proč nejdeš spát? Protože se ti nechce, nebo postreamuju? A nechceš o nic přijít. Tak, wow. No, tím, že jdu na noční, tak to. Napadá přemýšlím, no uvidíme, jak to udělám příští týden se streamem. No nemá, bo stream, aha. Tak víš co, tak počkej, tak jestli seš tu jenom proto, že streamuju, tak já to vypnu, ať můžeš jít v klidu spát, jak se vyspíš. Co ty na to? A posledních 36 litrů už mi svítí rezerva, ale tak to nevadí. Odvezu dřevěné prkna, teleportuju se do garáže a mám vystaráno. Tak, krásná práce. Jo, jinak, Marku, udělal jsem si tady pořád, jasné, zase ve 14 jedu a v 15 se konec a ve středu už hezky až do večera. Kdo říkal, že člověk potřebuje spánek? Ty, tak jako, to je na tobě, no. No, nepomohl jsem ti s hrou, ale nezmínil si mi nikde, no, pomohl jsem ti s hrou, ale nezmínil si mi nikde. Si mě nikde ne, hlavně, že jsem to několikrát říkal, že díky tobě už, no, super. A teď bych měl být, jo, povýšili tě, postupuješ na úroveň 5. To je super, to je strašně super, tak. Co chci, tak se chci podívat na prodejce aut. Aha, tady to je nějaký průzkumník, hele, co to je vše. Silniční, robustní, těžké, terénní, scout. Hele, tohle máme, tohle koupit nemůžu, tohle to mám. Toto auto odemkneš průzkumem herního světa, hamra, dobře. Nákladňák není v Americe dostupný, nákladňák není v Americe dostupný. Dobře. Tak. To je co civilní AMK, to je s nějakým ramenem. To potřebuje 20. úroveň, zajímavé, ta těžké, to jsou... Čo, 120. To jsou zajímavé ty auta. Tak já teď slyšel poprvé, a asi jsem tu zrovna nebyl, a já asi po třetí, tak si toho Jara si kup, počkej, co? Kterého Jara, počkej, tady Chevrolet Kodiaq, toho už mám. Jo, to je DLC. Fajn, to jsou silniční, to nepotřebuju. Je, tak to je jako nic moc aut teda. Počkej, schválně hledám toho Jara, jo? Který říkáš Flestar, International Scout, Pacific, Western, ANKMK, Caterpillar, Derry Longdon, Firefly, Hammer H2, Pacific, Royal, Wild Western Star, Azov, Dan, Don, Kolop, Tus Scout, Veron, jo, tady Jar 8, tady toho, jo, Jar 87. Hodně aut je v DLC, není snad v DLC, teď nevím. Hele, tady je nějaký Jar 87 Scout, to je on? Malý Jeep. Akorát to není dostupný v Americe, takže toho najdu někde jinde. Ale jako jezdit s něma pak můžu, ne? Jo, to je on. Ale jezdit s něma můžu pak kdekoliv, že? Když je koupím. Fajn, takže koupit můžu jenom tohle, což mám, a skauta odemkneš průzkumem herního světa. Nejsem přepínám to na offroadové 36, no, tak dobré, Jara. Tady tohle Jara, ale jeho potřebuji až 10. úroveň a já mám teprve 5, no, takže tak. Hele, každopádně, podíváme se na mapu a podíváme se co, hele, Král hory, zajít na jižní hřeben, zajít na severní hřeben. Počkej, ale já jsem tenhle úkol ne to. Tady první pomoc. Fajn, hele, později, teď hezky postupně. První bych udělal tady tyhle sty. Já bych první udělal pro Dyson Diesel, bo tady těch je nejméně těch úkolů. Alebo tady, hele, tu radnici mám rozdělanou. Však u tebe ve hře jsem ho měl, jo, já vím, já jsem tady pre... Jo, no, ne, na ten kamenopad jsem chtěl vyřešit. A mám tady konečně volnou cestu, takže... Pojedeme sem a pojedeme tam, co vezmeme? Vezmeme tady Chevrolet CK500, anebo tady vezmeme, počkej, když to všechno zabalím, tak a teď to všechno vybalím, tak hele, skladiště aut. Tak super. Takže tohle auto. Tak, pak tu dáme tohle auto. A pak dáme tebe. Hele, já právě přemýšlím, Flestare, to je ten zvýšené, přepínatelné insta. Já právě přemýšlím, jestli tady tohle neprodám, protože já stejně jezdím s tady tím, bo on má náhod na všechny, že jo. A tady ten je takový, nevím no, jestli si ho nechat, nenechat, pojedu tady, hele ještě, udělám jednu věc, a to takovou, že si to auto hned přelakuju. Na hezčí zelenou. Mhm, jasně. Jinak s přizpůsobením mám všechno. Jo, to jdu všechno průzkumem. Takže zvýšené potřebuju Michigan, Severní Amerika. Tak počkej, ale já jsem v Michiganu. Ale nenašel jsem ho, nevím. Vem kamion, tak můžu už rovnou začít dělat tu misi. Na to potřebuju kamion, ještě jsem chtěl opravil ty mosty, jo no. Potřebuju kamion k tomu, jo, dobře, tak jo. A co na to potřebuju? Asi stačí normálně, že si můžu nechat tu korbu, že? Já jsem se tam právě chtěl zajet autem jenom podívat. Potřebuji pneumatiky nové. První co, tak rozhodně potřebuju najít na kamiony nové pneumatiky. Do bahna aspoň. Ale na to potřebuju nějakou velkou úroveň. Já totiž přemýšlím, že hele, teď se mi tady, nevím proč, se mi tu aktivoval ten král hory na ty hřebeny. Takže na to si vezmu tu ladu potom a půjdu se podívat pak na ten král hory, to, co už tu mám otevřené, tak pojedeme. Jo, i nakoupil jsem si tady šnorchl, takže můžu projíždět takhle hezky vody. A už mi to nejel, že vidíte, že tam mám šnorchl. Čumím, kam nemám a... Počkej, možná 4x4 pomůže. Dobře. Nekoukat po ptákách. Ale čumět po tom, kam jedu. Jo, korbu. Za chvíli budeš mít hezkou bahnitou než zelenou. Jo, no, to jo. Můžeš rovnou pak naložit, co je potřeba. Ta Amerika má ještě další 3 části mapy, na kterých jsou taky vylepšení. Jo, ty myslíš asi tohle, že? Ty myslíš asi tady vstup do, tady tu simitivilskou hráč, no prostě tohle. Tady ty 4 další věci. Mám tam v plánu se zajet podívat. Právě, že mám tam v plánu se zajet podívat a prozkoumávat prostě další věci. Jo, prozkoumávat ty věže a tak. Já právě první chci udělat to, co nejvíc úkolů tady, ať zaprvé vydělám prachy a naberu zkušenosti. No a potom do horších terénů, to no, dej na mapě G. No já vím, však toto. Tady tyhle věci, pak na Aliašce jsou tu tyhle věci, na Timitry jsou tu tuhle věci. No takže odsud se pak přesunu sem a pak z toho Simitelské hraze pak můžu semka, anebo semka. To já vím. Takže nevím, když už jsem to ukazoval, takže asi vím, jak to funguje, kde to funguje, takže nemusíš mi to tam psat dvakrát. No, teď jsem to říkal, vole, ještě předtím, než jsem napsal, tak jsem to ukazoval, že to vím, že to je přes Gčko. Že to je ta simitivilská hra, ale musíš si to odemknout misema, no já vím, já už tam mám tu misi, dívej. Já to mám tady. Určitě, teď to bylo ostrý zasah. K ropnému vrtu, jo. Myslím, že to je ono, ne? Ne, ropný vrt je tady, tak počkej, tak to nebylo ono. Tak to bylo Husky? Jo, tady. Dovez na farmu Smithvilská hráz, tak. 4x4 pomůže. Šikovný kluk. No. Já vím. Já jsem to, říkám, já už jsem si to v klidu potom už jsem si ty úkoly všechny v klidu prošel, pořádně jsem si je přečetl, pořádně jsem si naklikal, kde co potřebuju, takže neboj, vím. Tak se mi to líbí, Megalodone, takhle se přesně dělají klipy, tak se to má dělat.